bylo málo. V sobotu 28. listopadu 2009 proběhlo u jednotky sboru dobrovolných hasičů v Bílovci každoroční povinné taktické cvičení. Námět letošního cvičení souvisel s předurčením bílovecké jednotky, která je dle schváleného požárního poplachového plánu kraje od 1. ledna 2009 určena k zásahům u dopravních nehod. Jelikož se jedná o velmi široké spektrum činnosti, členové jednotky v průběhu roku podstoupili několik teoretických příprav i praktických výcviků. Cílem bylo ověřit praktické použití získaných znalostí a dovedností. Vzhledem ke zvolenému tématu byly připraveny dvě modelové situace pro dvě cvičící družstva. První družstvo po příjezdu čekal osobní automobil sjetý do příkopu se zaklíněným spolujezdcem v bezvědomí. Členové družstva až na malé odchylky od stanovených postupů při dopravních nehodách provedli většinu nezbytných úkonů k bezpečnému vyproštění zraněné osoby. Po jejím simulovaném předání zdravotníkům družstvo provedlo vyproštění vozidla z příkopu pomocí nového navijáku na cisternové automobilové stříkačce CAS 24 T815. Druhé družstvo již mělo situaci mnohem komplikovanější. Vozidlo se nacházelo na pravém boku v příkopu a v něm byl zraněný řidič při vědomí. Také toto družstvo započalo zásah podle předem daných postupů. Bohužel v průběhu zásahu se vyskytla situace, kdy bylo cvičení přerušeno vedoucím cvičení z důvodu opomenutí stabilizace vozidla. Jednalo se o závadu mající podstatný vliv na bezpečnost cvičících i figuranta. Po provedení tohoto úkonu cvičící pokračovali v zásahu až do vyproštění zraněné osoby. Obě družstva se svého úkolu zhostila vcelku obstojně. Přesto však vedoucí cvičení byl ve svém hodnocení velmi přísný a vytknul cvičícím hasičům všechny drobné i větší chyby. Vždyť jen z poukázaných chyb se mohou cvičící poučit, aby je příště neopakovali. Všem zúčastněným patří dík za nasazení. Výsledek cvičení naznačil, kde se ještě musí přidat, aby práce hasičů byla efektivnější a vedla ke svému cíli. Bezpečně, odborně a rychle pomoci zraněným při dopravních nehodách.